Dobrý den, dámy a pánové. Já se chystám k mořovi. A tohle je můj nový outfit. Dobrý. Ahoj. A pojedeme takhle mořem vodou. Jo, jasně. Co se to? No. Bože. Moc se vrtíš. Pojďte, dámy a pánové. Moc se těším na vás. Holčičky. Takhle máte vypadat k moři. A jdem. Fuška, já jsem se vyhalit. A s těma kožičkami. Bol se. Jsem prostě taková mužná. Jako odhlasováno. A ten klobouk. Nový outfit dnešního. Prostě jak moc šaty z volánky. Jo. A kozy, to je jako akorát ten výstřih podpoří ty mé krupaté kosti. Krásný klobouček s kytičkou. No. La. Normální. La. Bože. To ti koza. Holky nezbedný. Stačí. Děkujeme za